Ahoj, já vás všechny zdravím, vítejte zpátky u hry MXRus ATV All Out u dalšího dílu, jestli projíždíme americký šampionát reálných tratí AMA Pro Motocross Championship. Na dneska čeká Loretta Lynch, ale ještě předtím, než se vrhneme na samotný závod, tak je potřeba si říct, že včera THQ přidalo update, který kromě takových těch bugů a dalších věcí, které nejdou úplně tak vidět, tak přidali konečně series, kde si můžete závodit přímo v šampionátu. Já jsem vám říkal, než jsme se vlastně vydali do prvního závodu v Redbudu, že pojedeme single event, že bohužel tady není v síričkách takový ten šampionát, ale tady potom na tom updateu ho sem už přidali a teď už je tady k dispozici. My si to zachováme, ty single eventy, když už jsme s tím začali, tak už tím budeme pokračovat. To jenom takhle, abych vám řekl, že vlastně v těch síričkách už ty závody, ten šampionát je k dispozici. Docela dost brzo, no, protože my jsme ještě začali, jak jsem říkal, jezdit v těch single eventech, protože series tady ještě nebylo a už to asi dojedeme, nebudeme začínat znovu ty trati, které už jsme jeli. No a další, taková asi z těch větších věcí jsou vlastně dvě, to series, že tam je ten šampionát, a další věc je ta, a tady musím ještě správně dát donation, jo tady. A další věc, že přidali Ironman Raceway specifikaci 2019, protože doteďka tady byla specifikace pouze 2018 a na této trati pro 2019 vyšla ta specifikace, protože na té trati došlo k dost závažným změnám, tak se rozhodl THQ udělat specifikaci 2019, protože je to označovaný jako šampionát Lucas Pro Motocross Championship 2019 a byla tady specifikace Ironmana 2018. To se v tom ztrácí prostě a jednoduše. Přidali sem nejnovější specifikaci Ironmana 2019, takže tu si taky projedeme si obě dvě určitě, ale jak jsem říkal na úvodu tejto videa, tak dneska nás čeká závod v Loretta Lynch. Já si myslím, že všechno, co jsem pro začátek chtěl říct, tak jsem řekl, možná že i trošku víc, jak je mi zvykem, ale doufám, že se nezlobíte. No a jdeme na věc. My jsme v předešlém závodě ve Vosjhoglu tak trošku zase spolu, nebo společně, zápasili s tempem, takže doufám, že Loretta Lynch to bude trošku lepší. Já doufám vždycky, jo, ale je potřeba doufat, protože jen tak se dostaví zlepšení. Tak necháme 8 kol. Přemýšlel jsem nad tou obtížností. No, dneska teda nejdeme na ovladači, což je další velká změna. Nejdeme z toho důvodu, protože mi ten ovladač nechce moc komunikovat tady s počítačem a neměl jsem na to moc času tady řešit, takže pojedeme to na klávesnici, aspoň bude trošku větší změna a uvidíme, jak velký dopad to bude mít na moje tempo. Takže sám jsem zvědavý, jak mi to na té klávesnici půjde, protože a poněvadž já jsem moc těch závodů, no, nebo celkově tady v té hře jsem na klávesnici moc neobjel a ty zkušenosti nejsou skoro žádný, takže uvidíme. A asi 10 minut jsem tady před natáčením jezdil na klávesnici, abych úplně jako věděl co a jak. Takže sám jsem teda zvědavý, jak mi to půjde. Trať v Loretta Lynch, no upřímně nevím do čeho jdu, vůbec nevím do čeho jdu, protože jak jsem říkal na začátku, tak ty tratě skoro neznám, až asi na dvě nebo na tři a Loretta Lynch určitě do nich nepatří, takže necháme se překvapit, kam nás cesty zavedou a jak to tady bude vypadat. Tak jo, jdeme na věc, máme tady další díl, další závod z AMA Pro Motocrossu, no a bylo startováno, start teda opět žádná sláva, kam to teďka vede, tady. Tady jsem malinko zabloudil, nevěděl jsem úplně kam mám jet. O, pozor. Menší chybička hnedka takhle do začátku, ale stihl jsem to srovnat. Takže super. Zatím teda musíme zabrat, protože no, moc mi to teďka do toho úvodu nejde. Protože trať ještě není tak rozbitá a jede se na ní docela snadno. Tím se držíme kolem toho šestého místa, což je tak jako náš standard. Asi tady jsem malinko odbočil, úplně kam jsem nechtěl, jsem místo, tak by bylo super takhle to udržet, uvidíme. A mě to je vyneslo, dobrý. No, jak jsem říkal, tak nevím úplně kam jedu, no, takže první kolo bude hodně takový oťukávací. Ojajajajajaj, nedaří se mi to udržet, nedaří se mi zapracovat se zatím do závodu. Se propadli na 9. místo až, jo, to je tam před náma, jak to tam vypadá. A je Cooper Webb,
tady udělám menší chybičku, takže toho se mi podaří předjet. No, zase tady jsem malinko ten tobogán přetáh. Menší soupeření, o, tak to je velký skok teda. Ten je hodně, hodně velký, tady ten dvoják nebo troják. Já bych to možná chtělo malinko víc protáhnout, protože bych tam mohl skočit pak dál a bych mohl tam nabrat nějaký ty sekundy navíc. No, ať mi to docela pojedlo, ta táčka projet, nemyslíte? Tady na tyhle trati se jezdí amatérský šampionáty. Mám pocit, nikoliv ty profesionální, pokud se nepletu, jezdí tady junioři, takový to minis, jak jezdí Američani, kdo sleduje americkou scénu, tak určitě dost dobře ví, co myslím. Čtvrtý místo, no tak super teda. Zatím ten úvod, no nesmím to zakřiknout, ale zatím ten úvod je výborný. Je zase chyba, takový ty ostřejší zatáčky se mi nedaří úplně tak jako projíždět plynule, mám tam moc plynu, mi přijde. Přece na té klávesnici se nedá regulovat tolik ten plynule, jako třeba na tom ovladači. A druhý místo, no tak to je super, tak to je super, dámy a pánové, je tady zlepšení, ale je tady takový zlepšení, že zatím teda nejlepší úvod, který jsme do těch čtyřech dílů teďka, teď to je čtvrtý díl, měli, takže já nebudu nikam pospíchat, vypadá to se mnou velice nadějně, i když teda zatím úplně nemám jasně, jak ty skoky tady chci proskakovat, myslím tím ty rolety. Tady je ta písečná pasáž, kde jsem chtěl předjet skupravě. Bá, chyba, David Millsap z prvního místa odstupuje. No a my se přesouváme na první místo, uvidíme teda na jak dlouho. Teď ho tady nebudu chtít pustit, malinko jsem ho nesportovně zablokoval. A dobrý, stihl jsem se tam vrátit, a tady jsem zase to hlášení toho off-tracku. Teď ho budu mít taky. No a už mi zase tady střídá na prvním místě David Pooley. To jméno není tak úplně tak známý a moc mi neříká. Tady se na nás dotírá Tyler Ekinknap, no už nás dojíždí. Nebude to vůbec nic jednoduchý, i přesto, že ten úvod máme nejlepší asi ze všech úvodů, který jsme kdy měli. A David Brad Q to tady malinko sbírá. Tempo je stále vysoký, i když tady umělá inteligence dělá hodně velké chyby. A Dakota Tedr opět si mi tady snažil přebrat moje první místo, no zatím mám z toho radost. Tři kola, tady ta trať, jak vidíte, tak je malinko kratší, je to namotaný hodně na rovině, nikoliv žádný takový převýšení, jako třeba tomu bylo ve Vožhoglu, které je to na rovince namotaný. Ale ten tvar je pěkný docela, musím říct, že mi to vyhovuje, takovýhle hodně technický tratě. A se mi nedaří to skočit úplně najednou. Dakota Tedr už nám odjíždí, nesmím mu to dovolit. Tady jsou hodně věty koleje už. Po ty tři kola, nebo za ty tři kola, tak už se tady jede úplně ne tolik jako komfortně. No, ono je to druhé místo po těch 16 místech, několika vlastně pádech a chybách, tak i to druhé místo, třetí místo, konec konců i to pátý beru všema deseti. Protože toto sledujete, tak aj tady menší kontakt, dopak to byl Matt Girk, nebo Gerky, omlouvám se za výslovnost. Tak, to je teda hodně velký skok. Tady musím zase protáhnout, no ale už se propadám na pátý místo. David Millsap se teďka přede mě předehnal. No dneska to bude možná trošku tiší díl, protože jsem hodně tak soustředěný, jak můžete cítit z mýho hlasu. A hodně jako se zaměřu na to, abych nedělal chyby. Čtvrtý kolo právě teďka, půlka závodu. To bude čím dál tím těžší a těžší. A Dakota Tedr, mě se nepodařilo předjet. Naboural jsem tam do něho a malinko se tam o něho zastavil. Ať mi to malinko postavilo na zadní. A pozor, nechaj, nechci spadnout, protože to bude hodně velká ztráta. A jedeme na špičce, je to dobrý, dámy a pánové, je to dobrý. Že teďka na mě tak nesmyslně útočí a bourá do mě ta umělá inteligence. Ojoj, další tady.
kolize. No, jako není to vůbec jednoduchý se tady prokousat. Osmý místo. Hej, volíme všichni ten nitřek, možná by tam chtěl zvolit odlišnější stopu, která je možná na oko pomalejší, ale... O, pozoriťka na ten strom, dobrý. Která je možná na oko pomalejší, ale... Není to tam tak ucpaný vždycky. Tady nemám rychlost, tady nemám rychlost, tady to potřebu víc rozjet. No ono možná to ovládání na té klávesnici bude mít něco do sebe, protože nechci to tomu úplně tak přisuzovat, ale zdá se mi, že mi to sedí mi to víc. Nevím úplně čím to je, ale je to tak. A teďka tady zase chybička od Briana Deegna, takže my se přesouváme na 8. místo. Další tam chyby jsme mohli před sebou vidět, že tam vytvořili závodníci. A teď se tady, a pozor, zpátky a trať, rychle, rychle, dobrý, dobrý, stihli jsme to, uf. Už jsem se lek, že to nestihnu. Že mě to potom respavne zase zpátky. Tam, kde jsme udělali tu, och jo, tak teďka jako Tyre Eckingnap, to bylo hodně naivní, musím říct. A ještě dobře, že nesundal nás. Dakota Tedder opět tady, třetí místo, výborně, výborně. Na druhém místě Dakota Tedder úřaduje. No ta trať není jako moc rychlá. Jako třeba v tom Vožhoglu je ta trať je úplně odlišná, tady je to víc jako technickýho rázu. A je potřeba si dávat hodně velký pozor na ty ostrý zatáčky. Který mi úplně tak jako nesvědčí mimo tempu a hodně zpomalujou. Teďka tady máme volno, tak to můžeme tady zase zkusit. A zase mimo trať, tady to off-track tady bude dneska svítit hodně. Ještě tři kola teda. Ještě tři kola, ale daří se nám zatím dobře. A je to nepůjde asi takhle skočit, jak jsem si myslel, tam budu muset malinko zabrzdit a rozjet se tam z nuly. Jak se říká, tady je Tyler Eckingnap a... Tam je ten další závodník před náma, jsem zapomněl to jméno, úplně jsem tak jako nestih to zaznamenat a vypadá to, že to byl Matt Girk, ten závodník před náma. No, jak to vypadá na tom prvním místě, tam je rozdíl necelých 9 sekund na toho prvního. Nám se nedaří se tady úplně odpoutat další tady atak, malo jsem z toho vypad teďka. Víte, že ty závodníci do vás hodně jako bouraj, to se mi úplně tak jako nelíbí. Já jsem na to upozorňoval už v těch jiných videích, kde jsme tady měli právě z té jisté hry tu obtížnost hard, kdy po updateu vlastně THQ rádo by vylepšila, stížila tu obtížnost, tam je to úplně tak jako nepřijde, že by to bylo k lepšímu, spíš k horšímu, protože jak vidíte, pozbytek, nebo po celý tady ten závod a pozbytek závodu ještě i uvidíte, si troufnu říct. Že ta umělá inteligence se tak jako sama úplně tak jako nemaže a hodně do vás bourá. 12 sekund, no tak ten první už nám odjíždí raketovým tempem. Se zkusím aspoň odpoutat od těch šílenců před náma, za náma teda, omlouvám se, za náma. Vypadá to, že na chviličku aspoň bude ticho teďka. Budeme mít víc klidu. Tak já tady ty tři rolety, takový ty větší. Tak je ta lavice. A zkusím to roztáhnout, ne, nepodařilo se mi to, úplně se mi to nepodařilo tam skočit tak, jak jsem si představoval. Teďka v tom průjezdu, tady pozor na tu písečnou pasáž, tady to hodně kope. To zkusím vnějškem, by mohlo být rychlejší, jo, je to tak, je to dobrý. Už nás dojíždí, už to slyším zase za námi, jak to vře. Či bych se otočil, ale nechci se otáčet, nechci se zbytečně znervozňovat. By nebylo dobrý udělat nějaký větší chyby. Teďka tady to kolo se mi podařilo zajet docela čistě. Přiznejte sami, že teďka se mi daří jako docela to tempo. Jsem to zakřiknul hlavně.
ten projez nebyl úplně ideální. No za náma ta smečka těch jezdců, no tak. Tam nechcete teďka udělat chybu. Hnedka by nás dotáhli a opět by nás tam blokovali a brzdili. Na to první místo to nejpadá, ale docela si věří na to druhý, takže uvidíme, jak to dopadne. My jsme teďka vjeli do 7. kola, do předposledního kola. Je to zrovna ty kole, tady je hodně jako stop, který můžete volit, tady v Loretta Linz. Pro někoho to může být stěžením, já si rád vybírám stopu, kde pojedu. Mám rád víc jako cest, víc kolejí. Už je to hodně rozbit, teďka tady chyba, to mě hodně vzpomnělo ty rolety. Tam potřebuju rychlost, tohle to se úplně tak jako nevymyslel dobře teďka. Se malá rychlost tady na ty tři zuby, na ty trojáky. Má ten troják, bych byl úplně přesnej. Ale 10 sekund, tam je před náma první jezdec, no to už nestáhnem. Na to už si moc nevěřím, ale věřím si docela na to druhé místo, uvidím, jak to teda dopadne. Některé úseky mi vůbec nesedí, jako třeba tady ten. Ten mi vůbec nesedí. Mi vůbec nesvědčí tady ten úsek. Tady po té písečné pasáži mi to zase vyhovuje malinko víc. Tak, krásně, výborně, tady tu koli zvolíme, jestli se do ní teda vejdu. O, jakž takž. Tady zase tady co chce rozjet a skočit přesně na tenhle ten zoom. Malinko mě to převážilo. Převážilo dopředu, já jsem se tak jako lek. ale dobrá, ten Etting napsi bere zpátky druhý místo. Že stále je máme na sobě. Uvidíme, jak se nám poslední kolo, jak se nám podaří. To bude hodně teďka zajímavý a hodně budu v nervech, protože útočíme na nejlepší výsledek v dosavadních 4 závodech, které jsme objeli. Red Boot, Spring Creek a Vashogl, teďka Loretta Lynn. O, pozor ty balíky, dobrý. No pojď, jdeme na to. A teďka jsem se tady zasek, úplně teďka jsem tomu nějak jako nepochopil jsem to, co se tady teďka stalo, ale místo mě to naštěstí nestálo. Mám tady rozestup je 12 sekund, tam je to pořád stejný před náma. Tady zkusím proskákat, to by mohlo být rychlejší. Ojojojojoj, teď jsem to tady zalít. Dobrý, teďka hodně chyb se kupí, jak jsem trošku víc nervózní, tak dělám teďka chyby. Pozor na ten strom tady, ten není vůbec dobrý v té trati. Tam na kraji té trati, tam ten strom, ten vůbec jako nepůsobí dobrým dojmem. Každý kolo mám pocit, že ho štrejchnu. No teď už se mi to konečně. A ne, rychle zpátky. Rychle zpátky na trať. A tady Etting tam nás předjíždí. No, tak škoda, velká škoda. Jsem tam to úplně tak jako nevychytal, přišel jsem o druhý místo. Teďka tady na nás utočí Brian Deegan. No, už nás sbírá jedna chyba, dámy a pánové, vidíte to, jak to dopadá. Tady zkusím zvolit vnitřek. Nepustit ho tam. No, další chyba. Dobrý. Tím to držím, ale teda zuby nechty, jak se říká, zuby nechty. Pojď, přece nám neuteče to třetí místo, vypadá to, že asi jo. Tady Etting už nám odjel z toho druhého místa hodně daleko. A Brian Deegan chyba, to udržíme, to musíme udržet. Tady Etting tam taky chyba, nakonec druhý místo, no tak velký drama nakonec závodu, oba dva jezdci před námi udělali chybu a my jsme teda ukořistili to druhý místo, nejlepší výsledek doposavať od těch závodech, no už jsem to nedoufal, jen co jsem dořekl, že Tyler Ettingtap nám odjel, tak Brian Deegan a Tyler Ettingtap udělali chybu, no a my končíme na druhém místě za Ricky Carmichaelem, takže hodně velký zvrat a nejlepší výsledek teďka jsme zajeli v Loretta Linz a v celkovém tom šampionátu, který jsme si udělali. No takže super, takže paráda. No, teda, nečekal jsem to, upřímně jsem to nečekal,
a že to takhle v Loretta Lynn dopadne a nakonec druhý místo, takže paráda, super, skvělý, jsem rád, že jsem se trošku malinko zved. No a my se budeme těšit do Unadilly, do dalšího závodu, pokud počítám dobře, bude to pátý díl tady z DLC amerického šampionátu motocrossu. No a já se budu těšit na slyšenou příště, dámy a pánové, Loretta Lynn, výborný závod a už se těším do Unadilly. Mějte se krásně, díky za pozornost a motocrossu zdar příště. Ahoj.